Dobrý den, vítám vás na povídání o právní ochraně databází. Jmenuji se Jakub Míšek, působím na ústavu práva technologií. Mrzí mě, že jsem vzhledem k současným situacím a současným okolnostem nemohl přijet osobně. Nicméně domluvili jsme se, že alespoň to povídání nějakým způsobem přednahraju. Víceméně pokusím se shrnout všechno, co jsem chtěl říct. Když bych byl s vámi dnes odpoledne a jsme domluveni, že až toto povídání skončí, tak budu k dispozici online, pokud to technika dovolí, na případné dotazy, komentáře, nějaké další povídání k tomu, vlastně jak právní ochrana databází funguje a nebo nefunguje a vlastně na co je potřeba si tam dávat pozor. Jmenuji se Jakub Míšek, působím na Ústavu práva a technologií a v současné době velmi bojujeme a zápolíme s tím, abychom nějakým způsobem dokázali překlopit naši standardní výuku do elektronické formy, takže i v tomto ohledu toto je vlastně nějaký můj první pokus, první experiment. Doufám, že se to ukáže v dlouhodobějším hledisku jako schůdná varianta. Vlastně pro mě je to teď takové trochu dobrodružství. Povídání se tedy bude týkat právní ochrany databází. Nějaký stručný přehled toho, co nás čeká. Na začátek pár slov k ochraně dat. Víceméně úplný úvod k tomu, jakým způsobem právo nahlíží na data a na informace, jak s nimi pracuje. A otázka toho, jestli jsou data jako taková nějakým způsobem právně chráněná. Následně se podíváme na ty dva základní způsoby toho, jak jsou databáze chráněny. Autorskoprávní ochrana databáze a samozřejmě podíváme se na nějaká výjimky a omezení v podobě práv uživatele. A to gro povídání bude ležet ve zvláštních právech pořizovatele databáze, což je specifický evropský institut, který nám reálně dělá asi největší starosti ve chvíli, kdy chceme pracovat s nějakými daty. A i tam se podíváme na výjimky a omezení z těchto práv v podobě práv uživatele, výslovně specifikovaných výjimek a aktuální rozhodovací praxe soudního dvora. Na závěr velmi, velmi stručně pár slov o licencování a možnosti vůbec provádět licence, jakým způsobem tedy umožnit jiným zasáhnout do těch práv nebo pracovat s daty nebo s databázemi, ke kterým ta práva držím. Data a informace. Předem je třeba předeslat, že právo rozdíl mezi daty a informacemi vlastně moc neřeší. My si uvědomujeme, že tam ten rozdíl je, že ten rozdíl dokáže být poměrně podstatný. Je mnoho informačních teorií, které s tím pracují, které se to snaží vysvětlit nějakým způsobem ozřejmit. Kdybych měl jmenovat nějaké mé oblíbené, tak Claude Shannon a vlastně ze stejného myšlenkového základu pracující Norbert Wiener, tedy že informace je jako prostředek ke snižování entropie. Wiener, otec zakladatel kybernetiky, s tím doslova pracuje takovým způsobem, že říká, vše se řítí do entropie, vše se rozpadá, informace je předpoklad života, protože živé organismy, respektive život s velkým živem jako celek, je jediná entita, která dokáže tu entropii oddalovat, a to právě tím, že vytváří informace. Takže z Wienerova pohledu informace je vlastně prostředek k oddálení entropie a živé organismy, ať už se to jedná o živočichy, kteří dokáží reagovat na vnější podněty, nebo rostliny, které prostě ví, jakým způsobem natáčet své listy ke slunci, aby byly efektivnější, nebo společnosti nebo společenství organismů jako celky, tak dokáže vytvářet informace a tím oddalovat svému zániku, svému rozpadu. Nějaký praktický příklad, Wiener třeba uvádí mravence,
kdy, když máme dostatečný počet mravenců, tak najednou ví, co mají dělat, jak stavět mraveniště, když jich je pod kritické množství, tak budou smutně bloudit po stole, až všichni zemřou. A z tohle z toho pohledu velmi doporučuji v kontextu práva technologií práce docenta Polčáka, konkrétně jeho publikaci Internet a proměny práva, kde vlastně aplikuje tuhle tu Wienerovu teorii na právo a spravedlnost a říká, že právo a spravedlnost je vlastně způsob, jakým my jako lidská společnost vytváříme informace, aby jsme my jako lidská společnost nějak zvládli pracovat dál. Každopádně ve své podstatě tohle je ale aspekt, který právo moc neřeší, respektive řeší na úrovni spravedlnosti, efektivity práva, ale ne na úrovni regulace. Výrazně blíž k tomu, co jak právo jako chápe data informace, Luciano Floridi, který vlastně říká, informace je tvořena strukturovanými daty. Data sama o sobě nenesou žádnou informační hodnotu, až když je spojím dohromady, až když je dám do kontextu, tak mi tam vzniká ta informace, což je to, co je zajímavé, na vyšší úrovni z toho pak vzniká znalost. Tenhle ten Floridiho postoj nebo Floridiho přístup do nějaké míry hezky ukazuje rizikovost toho, kdybychom z něj vycházeli na úrovni právní regulace a rozhodli se regulovat samotná data. V tu chvíli vlastně veškeré další vyšší celky, která ta data tvoří, které ty data tvoří, tak by byly zasaženy touto primární regulací, což je problematické. Z hlediska práva asi jako nejbližší teorie informace Michael Buckland, knihovnický přístup, kdy vlastně rozlišuje informace na čtyři základní sféry, čtyři základní prvky, podle toho, zda jde o jev nebo proces, nebo zda jde o hmotnou nebo nehmotnou informaci, znalost jako je nehmotný jev a informování se jako získávání znalosti jako nehmotný proces, dokument jako hmotný jev, jako existující, a zpracování dat, vytváření dokumentu jako hmotný proces. Pokud zákonodárce pracuje s regulací informace, ať už jakékoliv, například svobodný přístup k informacím, osobní údaje a podobně, pracuje s tím vlastně ve smyslu Bucklandovského dokumentu. Ten rozdíl mezi daty a informacemi ovšem právo opravdu neřeší. Hezky je to vidět třeba na definici osobních údajů, která zní, že osobním údajem, tedy personal data, je jakákoliv informace vedoucí k identifikaci fyzické osoby. Tady jako zcela zjevně viditelný jako terminologický překrok, který neodpovídá těm informačním teoriím. A vlastně ale v kontextu práva je nám to jedno, protože na začátku těch relevantních předpisů je řečeno, co se tím myslí, a v kontextu toho je s tím pak třeba potřeba pracovat. A naprosto základní východisko, které je třeba zdůraznit na začátku a obvykle, když se o něm bavíme, tak v rámci různých školení nebo v rámci přednášek, tak způsobuje poměrně značné překvapení na straně posluchačů, je, že otázka, jak tedy jsou chráněna data jako taková, prostá data, pokud tam nejsou žádné specifické ochranné režimy jako osobní údaje, jako obchodní tajemství, jako režim utajovaných informací. Prostě prostá data, která získám z například senzorů v kontextu velkých dat nebo měření v kontextu, já nevím, měření počasí hydráku nebo jakákoliv jiná prostá data. No a to důležité je, že chráněna nejsou nijak. Právo s nimi vlastně vůbec nepočítá, vůbec s nimi nepracuje. A z toho floridiovského pohledu je to vlastně dobře, protože pokud bychom je nějakým způsobem měli regulovány, například kdybych měl regulována data, která mi pak na vyšší úrovni vytvářejí, nevím, třeba autorské dílo, tak už jenom ta regulace dat mi pak zasáhne vlastně možnost výkonu práv k tomu autorskému dílu jako takovému. Takže data jako prostá data nejsou nějak chráněna, což má pak
a poměrně slušnou řadu dalších zajímavých konotací. Například je nemůžu licencovat. K tomu se pak dostanu na konci tohohle toho povídání, ale ve chvíli, kdy tam vlastně nemám žádnou absolutní ochranu zaručenou zákonem, která by fungovala vlastně vůči všem, jako je to tomu třeba vlastnické právo, nebo jako jsou to právě autorská práva, nebo ta zvláštní práva pořizatel databáze, o kterých dnes budu mluvit, tak data jako taková chráněna nijak nejsou. Čím se dostáváme k těm databázím? Protože ve své podstatě ty databáze nám nějakým způsobem zprostředkovávají nepřímou ochranu těch dat. Ochrana databází. Co se rozumí databází? Zákon, jednak evropská směrnice, jednak český autorský zákon, ještě přesně o nich budeme mluvit za chviličku, tak definují databáze jako soubor děl, údajů nebo jiných nezávislých prvků, které jsou systematicky nebo metodicky uspořádány a které jsou jednotlivě přístupné elektronickými nebo jinými prostředky. Ta definice je velmi široká. Její šíře byla několikrát potvrzena Soudním dvorem Evropské unie. Například v rozhodnutí Frlá Kestrbauer bylo rozhodnuto, že topografická mapa je databáze, protože obsahuje prvky, které jsou na sobě nezávislé, kterými jsou jednotlivé souřadnice bodů v té topografické mapě zanesených, které jsou systematicky nebo metodicky uspořádány, protože tvoří tu mapu, a které jsou jednotlivě přístupné elektronicky. Přičemž ta elektronická přístupnost tam není potřebná, jako můžou být klidně jako jinými prostředky přístupné. A na čem se to láme, je nějaká informační hodnota těch jednotlivých prvků. Takže z té definice nevyplývá, že by ty jednotlivé prvky musely být nějak chráněny sami o sobě, kde prostě stačí, když jsou na sobě nezávislé, mohou to být tedy ta prostá data. Ale je třeba, aby tam byla nějaká alespoň minimální úroveň ochrany, kuž ochrany, informační hodnoty těch jednotlivých prvků. Protože kdybychom se na tu definice podívali jako velmi extenzivně, tak například text tvořený písmeny by se do toho teoreticky vešel, protože jednotlivá písmena jsou nezávislé prvky, jsou metodicky uspořádány, protože mají nějaký význam v kontextu celého textu a jsou jednotlivě přístupné. Ale to jednotlivé písmeno nenese žádnou jako informační hodnotu v kontextu toho celku. Takže to je to jako toto je jedna z prvních věcí, které budu zmiňovat v kontextu právní ochrany databází, které jsou vlastně poměrně hodně flexibilní. Nedá se dopředu říct, a ta ostrá hranice nezbytné informační hodnoty je někde, ale můžeme říct, že je nezbytná nějaká úroveň té informační hodnoty, aby jsme z toho tu databázi vůbec mohli vytvořit. Stejně tak rozhodnutí, které se zabývalo otázkou, jestli soubor PDF je databáze, a bylo rozhodnuto, že ano, protože v daném případě tam byla textová vrstva, textově čitelná, strojově čitelná textová vrstva, která obsahovala různé prvky, které byly samostatně dosažitelné a v kontextu toho přístupné. To, že je ještě něco databáze, ovšem neznamená, že to je právně chráněný. Tohle je prostě jenom vstupní definice, kterou musí být naplněné ještě nějaké další charakteristiky, aby se tam ta právní ochrana dostala, aby to té právní ochrany požívalo. A kde to máme upraveno? Směrnice z roku 96, takzvaná databázová směrnice, takže na úrovni evropského práva tímto způsobem. U nás je to zakotveno v autorském zákoně, který vlastně tuto databázovou směrnici provádí. Když se do té směrnice podíváme, tak ty první body, takzvané body odůvodnění nebo recitály, vlastně dávají důvod, proč nějakou takovouhle ochranu máme. A
už z 5. a 6. bodu odůvodnění směrnice 96.9 a je zřejmé nějaké základní ratio, které za vytvořením té směrnice bylo, tedy že jednak chceme nějakým způsobem chránit autorským právem, protože autorské právo, jak uvádí směrnice, představuje nadále vhodnou formu výlučného práva pro autory databází. A zároveň, protože bylo shledáno, že to je nedostatečný způsob, tak byl vytvořen nový způsob, takzvaná zvláštní práva pořizovatele databáze, k čemuž recital 6 říká, neexistuje-li harmonizovaná právní úprava nekalé soutěže ani judikatura, je třeba vydat další opatření, která by zamezila neoprávněnému vytěžování anebo zužitkování obsahu databáze. Takovým jako druhým ráciem, které zatím v té době bylo, v době přijímání, byla taková nevypsaná obchodní šarvátka mezi Evropskou unií a Spojenými státy, kdy Spojené státy zaváděly právní ochranu počítačových programů, primárně patentovou, a Evropská unie, Evropské společenství v té době si řeklo, že je třeba na to nějak reagovat a že vlastně databáze a ochrana investice do té databáze vlastně dává smysl a z toho důvodu vlastně přistoupila k této právní úpravě. Ta právní úprava typicky těch zvláštních práv pořizovatel databáze je evropské unikum. Nikde jinde se to jinde po světě se to vyskytuje spíše málo a pokud tak třeba inspirováno tou evropskou právní úpravou. Takže vytvořilo to nějaký trend, který se ale popravdě do světa příliš nerozšířil. Podíváme-li se na tu autorskoprávní ochranu databáze, tedy na ten první způsob. Máme tento způsob ochrany zakotvený v paragrafu 2 odstavec 2 autorského zákona, který říká, databáze, která je způsobem výběru nebo uspořádáním obsahu, autorovým vlastním duševním dílem, výtvorem, a jejichž součásti jsou systematicky nebo metodicky uspořádány a jednotlivě přístupněny elektronicky či jinými způsobem, je dílem souborný. Jde o takzvanou originální databázi, kdy chráněný je tedy to, jakým způsobem vyberu prvky do té databáze, které tam zařadím, případně jakým způsobem je uspořádám, jakou jim dám strukturu. Nejsou tedy chráněny ty prvky samotné jako takové, ale opravdu ten způsob výběru nebo to uspořádání obsahu, které vlastně dalo vzniknout té databázi. Způsob výběru je originální tehdy, kdy mohu ho nějakým způsobem ovlivnit tím svým výběrem, svým nějakým nápadem, nějakým rozhodnutím, který v průběhu tvorby té databáze udělám. Například, pokud bych udělal databázi všech restaurací, které jsou přítomné v oblasti městské části Brno-Střed, tak na tom není žádná možnost, jak tam vlastně ten svůj vlastní duševní vstup vložit. Prostě vezmu všechny, které tady jsou, je to zřejmé, je to jednoznačné a není tam vlastně důvod chránit nějakou tu moji myšlenkovou kapacitu, ten můj myšlenkový vstup. Na druhou stranu, kdybych například udělal výběr restaurací, které splňují nějaká kritéria, například nejlepší indické restaurace na Brno-Střed, tak v tu chvíli právě proto, že už nějakým způsobem jako tvořím vůbec, jaké prvky tam budou nebo nebudou zaneseny, tak v tu chvíli už by to na to autorskoprávní úroveň ochrany dosáhlo. To samé pak platí pro tu otázku uspořádání. Pokud prostě to uspořádání je zřejmé, pokud prostě mám tabulku čítající časové údaje a výše stupňů teploty, tak tam není co vymýšlet, tam není jakým způsobem zase, že se tam ten duševní výtvor mohl projevit. Proti tomu, pokud prostě budu tvořit
databázi a vlastně budu vymýšlet, jakým způsobem ji provázat, aby fungovala dohromady, což vlastně v kontextu těch jako velkých moderních databází je velmi často na sebe navazujících, tak tam už by ta úroveň ochrany, na tu autorskoprávní úroveň ochrany to dosáhnout mohlo. A databáze samotná je tedy chráněná jako autorské dílo, je autorským dílem. Chrání se i rozmnožování, úprava, rozšiřování, sdělování veřejnosti, ale právě těch jako chráněných částí, tedy chrání se ta struktura. To, že si z databáze vytáhnu nějaký údaj, neznamená, že porušuji její autorskoprávní ochranu. Pokud bych ovšem skopíroval strukturu a udělal jinou databázi ve stejné struktuře, na základě stejných kritérií volby například, tak v tu chvíli už by tam došlo k tomu autorskoprávnímu porušení. Další, co s tím souvisí, je, že se na takové databáze aplikují vlastně veškerá pravidla jako u autorského díla. Například výjimka úředního díla, výjimka výjimky a omezení v kontextu zákonných licencí, které nám autorský zákon nabízí kolem paragrafu 30 a dalších. Takže v tomto směru tam není žádný rozdíl. Výrazně zajímavější situace ovšem nastává v kontextu těch tzv. Zvláštních práv pořizovatele databáze. Smysl a účel tohoto právního institutu je ochrana investice, která byla do té databáze vložena, respektive která byla vynaložena na to, aby ta databáze mohla vzniknout. To právo tedy chrání spočívá v tom, že jde o právo na vytěžování nebo zužitkování celého obsahu databáze nebo její kvalitativně nebo kvantitativně podstatné části a právo udělit jinému oprávnění k využití tohoto práva. To je citace z paragrafu 90 odstavec 1 autorského zákona. Já jako pořizovatel databáze, což je tady ten subjekt, kterému ta databáze ta práva svědčí, mohu vytěžovat nebo zužitkovat celý potažmo kvantitativně nebo kvalitativně podstatnou část té databáze. A vytěžovat ve své podstatě znamená kopírovat obsah, zužitkovat znamená opětovně užít za nějakými jakýmikoliv dalšími účely. A důležité je, vztahuje se to i na kopie databáze, protože účelem je opravdu jako nepřímá ochrana toho obsahu. A ty jednotlivé údaje samy o sobě chráněny nejsou, ale jakmile mám takto chráněnou databázi, a chtěl bych využít její kvalitativní nebo kvantitativně podstatnou část, tak se ta ochrana bude aplikovat. Vzhledem k tomu se ta ochrana týká samozřejmě i kopií těch databází, takže pokud si vytvořím, třeba například jsme to docela intenzivně řešili v kontextu otevřených dat, když mám prostě konkrétní distribuci bulk download dané databáze k nějakému datu, jestli je to nová databáze, nebo jestli je to vlastně kopie té původní databáze. A protože vlastně by to naplnilo znaky databáze. Je to soubor, jsou v tom nějak uspořádané prvky, a to všechno by tam bylo. A rozhodně by to pak nebylo chráněné, protože by to nedosáhlo na tu ochranu, jak se k tomu za chvíli dostanu. Ale vzhledem k tomu, že se jedná o jedna ku jedné kopie té původní databáze a to právo chrání tu původní databázi, tak se ta ochrana zprostředkovaně natáhne i na tu kopii. A krom toho, toto vlastně rozhodl Soudní dvůr Evropské unie rozhodnutí British Horse Racing Board, ve kterém šlo o databázovou ochranu tabulek, které používají bookmakeri při koňských závodech. A soud řekl, ano, i pokud jde o kopii databáze, stále tam ta ochrana je. Toto právo trvá 15 let od vzniku té databáze, od chvíle, kdy tam byl vynaložen ten podstatný vklad, k čemu se tady za chvilku ještě dostanu. A podstatné je, že se ta doba ochrany může perpetuálně prodlužovat. Nový běh doby je zajištěn při každém novém podstatném vkladu spočívajícím v doplnění, zkrácení nebo jiných úpravách databáze. Takže vlastně pokud ta databáze je živá, pokud je do ní stále investováno,
rozšiřuje se, tak ta ochrana trvá, i když by to třeba už bylo jako starší než 15 let od prvního vzniku nebo od prvního zveřejnění. Na rozdíl od autorského práva, databázová práva nemají osobnostní prvek a díky tomu je možný jejich převod, případně je možné se jich vzdát. Pořizovateli databáze ta práva přísluší, pokud pořízení, ověření nebo předvedení obsahu představuje kvalitativně nebo kvantitativně podstatný vklad, bez ohledu na to, zda databáze nebo její obsah jsou tedy jakkoliv jinak chráněny. Takže i pokud tam ta prostá data, tak pokud pořízení, předvedení nebo ověření toho obsahu mi dohromady vytvořilo kvantitativně nebo kvalitativně podstatný vklad, tak se ta ochrana bude aplikovat. Pořizovatel databáze je ten subjekt, který iniciuje vznik databáze a zároveň nese náklady na vznik té databáze. Příklad, se kterým se pravidelně setkáváme v kontextu veřejné správy, potom v kontextu otevřených dat, je, když orgán veřejné správy se rozhodne, že bude vytvářet databázy, protože to má třeba jako zákonnou povinnost, a pověří tím nějaký soukromý subjekt. V tu chvíli ta databázová práva nejdou za tím soukromým subjektem, ale tím pořizovatelem je opravdu ten orgán veřejné správy, protože on iniciuje vznik té databáze a zároveň nese náklady, platí si ji. Takže není to možné chápat tak, že když ten soukromý subjekt vytvoří tu databázi z podnětu, že by to šlo za tím soukromým subjektem, opravdu ta zvláštní práva pořizovatele databáze se budou týkat a budou svědčit tomu zadavateli, tomu orgánu veřejné správy. Na druhou stranu ještě jako zpátky k té autorskoprávní ochraně, pokud tam vznikla ta autorskoprávní ochrana k databázi, takže byl tam ten výběr prvků nebo jejich strukturalizace dostatečná, aby tam vznikla ta originální databáze, tak ta bude za tím dodavatelem, protože on je tvůrce, on je ten autor. Jaké jsou tedy nutné podmínky pro to, aby byla databáze chráněná? V první řadě musí tam být tedy databáze a musí naplnit tu širokou definici databáze, o které jsem mluvil na začátku. A v pořízení, ověření nebo předvedení, potažmo kombinaci jich, není potřeba, aby bylo ve všech ten podstatný vklad jako 100%, stačí, když v celkové kombinaci a tam ten podstatný vklad je tam ten právě ten podstatný vklad. V tu chvíli, když mám tyto prvky splněny, tak databáze dosáhne na ochranu zvláštními právy pořizovatel databáze, ta takzvaná sui generis práva. Co znamená pořízení? Jsou to náklady nezbytné pro to, abych zařadil již existující prvky do databáze. Do nákladů na pořízení se nevztahují náklady, které souvisí s vytvořením těch prvků. Takže pokud například zaměstnávám lidi, kteří mi vytvářejí ta jednotlivá data, protože je odečítají, respektive vytvářejí mi, jako to bylo v British Horse Racing Board, vytvářejí mi tabulky těch pravděpodobností úspěšnosti jednotlivých koní, tak tyto náklady, například jejich plat, který souvisí s tím, že to vytvářejí, se do toho podstatného vkladu nepočítá. Ty databáze do pořízení databáze se opravdu počítá jenom to, když beru již existující prvky a řadím je do té své databáze. Tento vklad, jakože obtížnost jejich například systematizace, jejich zařazení, jejich vůbec uspořádání, ale nemusí tam být ta úroveň jako kreativní, může to být opravdu jenom jako čistě práce, která je nutná vynaložit na to, abych to do té databáze mohl zařadit, tak toto se mi do toho pořízení počítat bude. Vznik prvku nikoli.
Soudní dvůr to argumentoval v tom rozhodnutí British Horse Racing Board, kdy říká, že účelem směrnice je podněcovat zavádění systému ukládání a zpracování existujících informací a nikoli tvorby prvků, které by bylo později možné v databázi shromažďovat. Takže opakuji, je to naprosto čistě na tom zařazování do té databáze, nikoli investice nezbytná pro tvorbu těch prvků. Soudní dvůr to dál rozvádí. Neexistuje žádná překážka, která by tvůrci prvků znemožňovala dosáhnout sui generis ochrany databáze, pokud pořízení materiálu, jejich ověření nebo předvedení konstituje podstatný vklad, který by byl oddělitelný od zdrojů využití k vytvoření těch prvků. Takže pokud dokážu říct, sice jsem tady něco vytvořil, ale pak následné zařazení do té databáze je oddělitelný náklad, tak tento oddělitelný náklad už mi ten postupný vklad může vytvořit. Druhá podmínka ověření je vlastně kontrola. Je to kontrola správnosti, kontrola pravdivosti. Cílem je zajistit spolehlivost informace v databázi obsažené. Je to tedy zajištění fungování té databáze, aby opravdu fungovala dobře. Typickým příkladem mě napadá, kdy se třeba tahle ta databázová ochrana aplikuje, aplikovala, tak jsou telefonní seznamy, zlaté stránky. A tam prostě kontrola toho, že ta čísla opravdu odpovídají těm stanicím, kterým mají odpovídat, tak samozřejmě veškeré náklady vynaložené na ověření pravdivosti se mohou počítat do toho podstatného vkladu. Typicky opravování duplicitních záznamů, odstraňování překlepů, aktualizace toho obsahu. Prostě, aby v dlouhodobém fungování používání té databáze ty prvky fungovaly. Opět nějaké odkazy na rozhodnutí soudního dvora. Třetím z těch prvků předvedení. Jakým způsobem jsou data strukturovaná a organizovaná při sdělování? Jakým způsobem já vlastně jako uživatel se k těm jednotlivým údajům mohu dostat? Jak s nimi mohu nakládat? Jsou to prostředky určené k systematickému či metodickému uspořádání prvků obsažených v této databázi, jakož i k organizaci jejich individuální přístupnosti. Prostě zajištění toho, že ta databáze bude využitelná k tomu účelu, tedy k přístupu k těm jednotlivým prvkům, které v ní jsou. Například, zase v kontextu otevřených dat jsme to řešili, klidně může to vytvoření té ochrany, vlastně vytvoření toho podstatného vkladu, představovat naprogramování API, které mi umožňuje přístup k těm jednotlivým prvkům. Náklady, které souvisí s naprogramováním takového nástroje, jsou užitelné v kontextu toho podstatného vkladu. Důležitá otázka. Co je to podstatný vklad? A tady nastává se jako druhá klasická, to není možné říct dopředu. Není možné přesně stanovit hranici, kdy ten vklad už je podstatný a kdy ne. A nebude to nějaký minimální vklad. Na druhou stranu, aby se vůbec ten institut nějakým způsobem mohl aplikovat, tak je třeba dojít k závěru, že to ani nemůže být nějak astronomicky vysoký vklad, aby ta hranice jako na vznik té ochrany byla nějak astronomicky vysoko. Počítají se do toho lidské, technické a finanční prostředky, finanční a obdobné odborné vklady, protože ten vklad může být kvalitativní, nemusí být jen kvantitativní, a může spočívat v poskytnutí finančních prostředků anebo vynaložení času, práce a energie. To jsou výňatky z bodů odůvodnění té databázové směrnice. Nedá se bohužel opravdu přesně dopředu říct, kdy tam ten podstatný vklad je a kdy ne. Je třeba to hodnotit případ od případu v kontextu nákladů, které reálně byly vynaloženy na tu konkrétní databázi. Pokud tam prostě ten podstatný vklad bude, tak se ta sui generis databázová ochrana začne aplikovat. Celkově o tom hovoříme jako o takzvané databázovosti. Nicméně, prostě pokud tam ten podstatný vklad nemám, tak pořád to znamená, že můžu mít něco, co
dle definice zákona je databáze, ale není to nějak chráněný. Typicky se to stane, a vlastně je to poměrně zajímavá výjimka, která je specifická pro české právo, zase v kontextu těch veřejných databází, kdy autorský zákon říká, že na zvláštní právo pořizovatele databáze se přiměřeně použije výjimka úředního díla. Další specifický případ, že i kdyby ta databáze, tam ten podstatný vklad byl, typicky třeba ARES, z databáze ARES naprosto, naprosto typicky, tak tím, že se má, tím, že zřízená ze zákona za veřejným účelem, má jasně jako vymezené zákonné působení veřejné a je tam ten veřejný zájem na tom, aby byla dostupná, aby ten obsah z ní byl dostupný a znovu využitelný, tak na databázi ARES se bude aplikovat přiměřeně ta výjimka úředního díla, která vlastně říká, žádná ochrana tam není. Nicméně i mimo tyto výjimky úředního díla, pokud prostě tam ten podstatný vklad není, tak pořád vlastně to je podle definice databáze, ale není jakkoliv chráněná. Ze zvláštního práva pořizovatele databáze existují nějaké výjimky a omezení. Prvním předpokladem aplikace těchto výjimek je, že tam to právo je. Pokud tam není, tak celkem logicky není možné se bavit o těch výjimkách. A podobně jako v autorském právu, smysl těchto výjimek je umožnit oprávněným uživatelům užití obsahu té databáze. Smyslem je, aby nedocházelo k monopolizaci absolutní toho chráněného statku. Zákon říká, pořizovatel databáze, která je jakýmkoliv způsobem zpřístupněna veřejnosti, nesmí bránit oprávněnému uživateli databáze ve vytěžování anebo zužitkování kvalitativně nebo kvantitativně nepodstatných částí jejího obsahu, nezávisle na účelu využití. První otázka, co to je oprávněný uživatel? V tomto smyslu to obecně můžeme vyložit vlastně konsenzus, není to úplně jako dořešený, ale konsenzus v danou chvíli je, že oprávněným uživatelem je každý, který má vlastně po právu přístup k té databázi. Takže pokud je to databáze na internetu, ke které mám přístup přes vyhledávací formulář, jsem oprávněný uživatel. Pokud je to databáze, ke které bych se musel prolomit tím, že bych jako se dostal přes nějaký zaheslovaný prostor, nejsem oprávněný uživatel a v tu chvíli mi ta výjimka to moje právo nesvědčí. Druhá věc, co to je kvantitativně nebo kvalitativně nepodstatná část, opět je to třeba hodnotit v kontextu té konkrétní databáze, nedá se to říct dopředu zcela jednoznačně. Ale máme nějaký návod rozhodnutí soudního dvora ve věci InnoWeb, kde šlo vlastně o internetové metavyhledávače. A soudní dvůr řekl, že je prováděno zužitkování celého obsahu databáze, jestliže ta služba, ten metavyhledávač, poskytuje koncovému uživateli formulář pro vyhledávání, který v podstatě nabízí stejnou funkčnost jako původní formulář databáze, překládá vyhledávací dotazy koncových uživatelů v reálném čase do původního vyhledávače, kterým je vybavena ta chráněná databáze, takže jsou prohledány všechny údaje této databáze a zároveň koncovému uživateli prezentuje nalezené výsledky ve formátu své interaktivní stránky, přičemž spojuje dublety v jediný prvek, ale v pořadí založeným na kritériích, které jsou srovnatelné s kritériemi, jež provádí vyhledávač dotyčné databáze pro prezentaci výsledků. Takže v tomto případě společnost InnoWeb prováděla jako metavyhledávač nad jinými databázemi, typicky takové ty služby, které sledují internetové obchody a mohu v rámci ní vyhledávat zboží a on mi dělají srovnání cen v rámci různých internetových obchodů. A
společnost Enovep se hájila tím, že řekla, já nikdy nekopíruju celou tu databázi, já vždycky do ní jenom kouknu a najdu to, co je relevantní a to použiju. Nikdy prostě z toho nepoužívám tu podstatnou část. Ale soudní dvůr řekl, ne, vzhledem k tomu, že prohledáváte celé databáze, tak tam ta podstatná část je a vlastně s tím neděláte nic dalšího. Používáte to jako stejným způsobem, jako byl ten původní vyhledávač. Takže v tomto případě vám ta výjimka nesvědčí. Kvalitativně podstatná část bude se odvíjet od nějaké procentuálního zastoupení, kolik z té databáze si vytáhnu nebo opětovně užiju. A kvantitativně bude se to hodnotit v tom kontextu, jak je ta databáze, za jakým účelem je vytvořená a jestli je tomu je užití jako obdobné v rozsahu, jako byla ta původní databáze. Vedle toho máme ještě výjimky ze zvláštního práva pořizovatele databáze, které jsou opět zákonem stanovené a aplikují se ve chvíli, kdy tamto zvláštní právo vůbec existuje. A zákon říká, že do práva pořizovatele databáze opět zpřístupněné nezasahuje oprávněný uživatel, takže stejná podmínka jako předtím, který vytěžuje nebo zužitková podstatnou část obsahu databáze pro svou osobní potřebu nebo pro účely vědecké nebo vyučovací, pokud uvede pramen a je to v rozsahu odůvodněném sledovaným nevýdělečným účelem, takže vývoj například, výzkum, a nebo pro účely veřejné bezpečnosti či správního či soudního řízení. Ty výjimky jsou velmi úzké. Obecně výjimky je třeba vykládat úzce. Není možné je interpretovat jako spíše široké, naopak ta interpretace musí být jako spíše restriktivní a svědčí opravdu zase jen oprávněným uživatelům. Nicméně pro svoji osobní potřebu, když to nebudu dál šířit, tak nezasahuju do zveřejněné databáze, když si stáhnu klidně i podstatnou část. Nebo když pro vědecké účely tu podstatnou část užiju. Ale je tam jako striktně zase limitace tím nevýdělečným účelem, což je samozřejmě jako i v kontextu vědy velmi, velmi problematické. Závěrem zmíním jeden poměrně zajímavý případ, který s databázovou ochranou jako docela zajímavě zahýbal. Případ PR Aviation versus Ryanair. PR Aviation opět byla metadatová vyhledávací služba, která umožňovala porovnání cen a rezervaci různých letů leteckých společností a jiných stránek. Jednou z nich byla společnost Ryanair. Na druhou stranu Ryanair vyžadoval pro přístup na tu svoji stránku souhlas s obchodními podmínkami. Pokud ten souhlas nebyl udělen, nebylo umožněno vlastně přístup na tu stránku. Takže pokud by někdo neudělal ten souhlas, tak by se nestal oprávněným uživatelem. Byl zakázán screen scraping a zvýrazněno, že právo distribuce letenek náleží výhradní společnosti Ryanair. PR Aviation ty podmínky porušila, tu dohodu neuzavřela a tu databázi přesto skrejpovala. Národní soudy Nizozemí řekly v první instanci, PR Aviation neporušila právní ochranu databáze, protože jednání odpovídalo běžnému užívání stránek. Činnost tak byla kryta výjimkami z toho, těmi výjimkami, o kterých jsem právě hovořil. I přesto, že nedošlo prostě k uzavření té dohody, tak je to zpřístupněná databáze, každý k ní má přístup, každý s ní může pracovat a ty výjimky by se tedy podle soudu prvního stupně měly aplikovat, protože nebylo využitá podstatná část té databáze. To je z té linie, kterou se vlastně PR Aviation chránil. Oproti tomu Ryanair udělal jako velmi, velmi zajímavý úkrok stranou argumentační, kdy řekl, no jo,
ale my máme za to, že ta naše databáze není chráněná zvláštním právem pořizovatele databáze. Protože sice jako vedeme, ale ty náklady jsou nízké, nebyl tam podstatný vklad. A proto se z ní nemůžou aplikovat ty výjimky. Vysoká rada, nizozemská vlastně obdoba našeho nejvyššího správního soudu, položila předběžnou otázku k soudnímu dvoru a ptala se, jestli je vůbec možná existence databáze, která nepodléhá autorskoprávní ochraně ani ochraně sui generis práv. Soudní dvůr řekl, jasně, není problém, databáze může existovat klidně bez takové ochrany. A pokud tam ty podmínky pro existenci ochrany nejsou, tak ta ochrana prostě není. Čehož ale zároveň vyplývá, že není možné se spoléhat na ty výjimky, které se s tou ochranou váží. Takže soudní dvůr potvrdil ten výklad Ryanair a řekl, pokud pořizovatel databázy nesvědčí žádný z ochranných režimů, není možné omezit jeho smluvní dispozici s databází. Takže když mám databázi, která není chráněná, tak já mohu si zasmluvnit přístup k té databázi a nemusím se ohlížet na žádné výjimky, které stanoví směrnice. Na první pohled by se jako mohlo zdát, že vlastně pokud nemám ochranu, tak jsem tím víc chráněn, protože mám tím větší možnost nastavit si ty podmínky přístupu. Na druhou stranu je potřeba si uvědomit, že ta moje smlouva, ty podmínky přístupu se budou týkat pouze těch, kteří tu smlouvu uzavřou. Pokud by se do té mé databáze dostal někdo jiný, nějak jinak, tak si s ním může dělat, co chce, protože tam prostě nemám žádnou absolutní právní ochranu, která by mu v tom bránila. Takže v kontextu kontraktace ano, pokud tam ta databáze nemá ochranu, zvláštními právy pořizovatele databáze, mohu si to v rámci kontraktace nastavit tak, abych si odignoroval ty případné výjimky, protože tam žádné nejsou. Ale vlastně jsem chráněn pouze proti těm svým smluvním partnerům. Ta moje databáze a její využití je chráněno vlastně jenom vůči těm, kteří tu smlouvu uzavřou. Pokud se k tomu obsahu dostane někdo jiný, žádná právní ochrana tam není. Závěrem pár slov k licencování. Obecně licence, zvláštní smluvní typ, který umožňuje užití nějakého statku chráněného právem duševního vlastnictví. Autorské právo, databázové právo, práva průmyslová. Je to celkem jedno. Ty licence vlastně v kontextu, a teď zase se bavím primárně o zkušenosti z otevřených dat, tak samozřejmě doporučujeme používat veřejné licence, ale pokud někomu ta práva svědčí, pokud tam je ten pořizovatel databáze nebo autor databáze, tak si samozřejmě může sám určit, jakým způsobem to bude licencovat. Nicméně z těch tradičních veřejných licencí Creative Commons, CC BY, aplikovatelný jak na autorskoprávní ochranu, tak na zvláštní práva pořizovatele databáze. CC Zero, tedy možnost vzdání se práv, že to je vlastně jenom waiver, to je jenom vzdání se práv, tak to je aplikovatelné pouze na ta zvláštní práva pořizovatele databáze. Ta databáze může být zároveň v obou režimech té ochrany, v jednom z nich, anebo v žádném. Záleží na tom, jak je vytvořena, jestli tam byl nebo nebyl podstatný vklad, jestli tam byl ten duševní výtvor při tvorbě její struktury nebo volbě prvků. Trochu to jako komplikuje celou tu strukturu právní ochrany databází, ale je potřeba si uvědomit, že tam opravdu jako může vlastně být paralelní ochrana. A já když to licencuju, tak bych měl uvést, co licencuju, aby ten příjemce vlastně věděl, na čem je, věděl, s čím může pracovat a věděl vlastně, jak ty svoje licence nebo jak ty podmínky má plnit. Protože vlastně veřejné licence fungují na tom principu, že tím, že umístím své dílo nebo databázi pod veřejnou licencí, tak ve chvíli, kdy někdo začne využívat to dílo nebo tu databázi a
plní ty podmínky té veřejné licence, tak je ta licence uzavřena. To vlastně pořád je to smlouva, pořád je to licence, ale je to naprosto distanční uzavření smlouvy, kde ani nemusí být známy ty jednotlivé strany sobě navzájem. Což je poměrně jako výjimečné a specifické, protože jinak české smluvní právo vyžaduje, aby se ty strany aspoň potkali a tenhle ten způsob uzavírání smluv, jako je to typický třeba právě pro Creative Commons, tak u jiných smluvních typů spíše nefunguje. Což je přesně ten důvod, proč je problematické licencovat, v uvozovkách licencovat data, která nejsou nějak chráněná. Protože já tam vlastně nemám co licencovat. Abych mohl použít licenci, musím tam mít nějaký ochranný režim. Pokud tam nic chráněno nemám, licencovat nemohu. Mohu si to nějak zasmluvnit jinak, jako to bylo v případě rozhodnutí ve věci Ryanair, ale je to v tu chvíli podmíněno registrací, abych prostě jako měl doklad o tom, že ta smlouva byla uzavřena, aby vůbec mohla být uzavřena. Taková diskuzní otázka na závěr. Jestli ta sui generis práva k něčemu vůbec jsou? Protože je to tedy jako evropský institut, který měl vést k tomu, aby se chránila investice evropských tvůrců databází, aby se chránilo, nedocházelo k porušování té investice. A tady jako ratio, které je podobné autorskému právu, aby se podnítil vznik nových databází. Pokud bychom to vzali z tohoto hlediska, tak ta právní úprava nefunguje. Protože když se podíváme na graf procent jako vznikajících nových databází v průběhu let, tak vznik té právní ochrany se nějak jako neprojevil a zcela zjevně je to spíše vázáno technickými předpoklady a nutností vzniku takových databází, než tím, že bychom tady měli nějaký právní režim. Za mě osobně ta právní úprava zvláštních práv pořizovatel databáze jako vysoce problematická, nepříliš efektivní a do budoucna se, myslím, dá očekávat třeba nějaká revize a otázka, jestli jako vůbec takový institut zachovávat. Nicméně zatím ho tady máme a je třeba s ním počítat. Děkuji za pozornost a budu se těšit na otázky v průběhu diskuze, která doufám se nám podaří takto na dálku udělat. Díky.